Je zima tady. No, co by člověk čekal od ledovce, že jo? Ale to je krásně. Včera hele, turisti. No, já vás zdravím, vítám. Jdete se mrknout na ledovec? Jo, on už tady už by byl vidět. Za rohem už je. Pojďte zvu vás na čaj. Dáte si čaj. Dejte si čaj. No, co já tady dělám? Já jsem z Česka, jsem polárník z Česka, z Brna, z Masarykovy univerzity, no, ten mezi Vídní a Prahou. A pracuji tady na své disertačce. No, já mám štěstí, že to tady nedělám tak před 150 lety. Byl bych rozplácnutý pod obrovskou masou ledu. Je tady slečna, kdyby tady seděla se mnou, jak by tady byla taky tak krásně rozplácnutá. Ono totiž čelo ledovce tehdy bylo 1,5 kilometru níže v údolí. No a on najednou zmizel. Zbaběle prchl hlouběji do hor před oteplujícím se klimatem. Vznikla nová plocha, materiál v ní poházený bez ledu a skladu, no a do toho se narodila řeka, která to začala třídit. To dělá asi tak, vezme materiál, který je všechen dostupný, nahrubo se ho přetřídí a uloží si to do takzvaných výplavových plošin. To jako do šuplíku. No a když máte šuplík hotový, začne jemnější práci. Aby to mohla dělat efektivně, vytvořila si nejedno, ale množství koryt a ty pak náhle vznikají, náhle zanikají, šmejdí po šuplících a čistí. Čeština má takový, je hravý jazyk a proto pojmenovala tyto řeky jako divočící. Oni u nás byli taky, ale před 10 000 lety pračlověk pravděpodobně se zabýval jinými odvětvími vědy a techniky a nenechal nám o nich žádné zprávy. No a od té doby oni zestárli, zlenivěli, úplně vymizeli od nás. Tak to jsem vám popsal, jak to zhruba funguje, ale v jistém slova smyslu řeky jsou jako my lidé. Každý člověk, většina, přemýšlí, nebo směje se, hraje si. A tak se poznáme třeba od obilí. Na druhou stranu, každý člověk je vlastní individuum. A tak je to stejně i s tou mojí řekou. Vědci po dlouhém pátrání zjistili, že každá voda je například mokrá. Nebo že teče z kopce dolů. Ale existují i nějaké vlastnosti, jako například průtok nebo schopnost eroze, transportu a akumulace materiálu, což úzce souvisí právě s tím třízením, které jsou specifické pro danou oblast nebo pro jedno údolí. Nebo jenom ten plácek tady kolem nás. A mě právě fascinuje to poznání, jak se vyvíjí ty mladé řeky. Proč se tak vyvíjí? Co je to obecné, co je to specifické? Co je to naprosto náhodné, iracionální? Doufám, že tím přispěju k poznání přírody. A když to udělá, možná, že si ji začneme víc vážit, chtít žít víc s ní, ne bojovat proti. To je moje motivace, proč já jsem na téhle planetě vlastně. To je bezvadný, že jste tady. Já už jsem tady totiž měsíc sám, já se potřebuji vykecat. Žiju si tady nádherně, podle sluníčka. Sluníčko to je to, co tady udává režim. Ráno vstávám, ne když mi zazvoní budík, ale když vyjde nad horizont, během dne já pracuju, směju se, přemýšlím, mím a jdu spát, když zapadne. No a tak je to tady se vším. I s tou mojí řekou. Ona odpočívá. Když ona odpočívá, tak si nechává utéct 400 litrů za sekundu vody pryč. Když je v plné síle, což je někdy po obědě, to pak tím stejným profilem proteče 1600 až 2000 litrů. No a jak ona teče, tak i pracuje. Bere velké kameny, které ona neunese, ty si nechává spadnout dolů, tam si je tak nějak pokopává, pošťouchává a oni se kutálí, posouvají, poskakují pryč. Například pryč z toho odledněného území. Když jste šli sem, tak jste tam museli brodit kousek. Tak jste si možná všimli, že ta voda je studená, že jo. No ale ona je taková i špinavá trošku, že jo. A to je proto, protože v ní je spousta prachu a písku právě suspenzi s vodou. Možná vás překvapilo, že takto ta řeka odnese ještě víc materiálu, než prostřednictvím toho hmatatelného transportu. Za den je to 7000 kilogramů. Za týden už je to hodně. Za rok ještě víc.
No a raz za čas ta řeka se nám prosto zblázní, zešílí a to pak smete z cesty. Cesty, mosty, vědce, domy, lesy. Nejvíc se rozohní, když krátce a intenzivně zaprší. To pak za jeden den udělá tolik práce, co neudělá za dalších 5 let. Já jsem vědec a já toto vám můžu tady vykládat, ale já potřebuji data, abych to mohl i napsat. Ty, já si musím nachytat. Mám takové lapače, což je takový rámeček s pytlíkem na tyči, případně plastová láhev na tyči, má to sofistikované názvy, anglické. A ty já pak umístím doprostřed řeky, tak sám s nima stopnu, stojím tam 5, 10, 15 minut, něco mě tam nateče. To já si pak vezmu, přinesu si to sem, přefiltruji, případně přesítuju, zvážím, statisticky analyzuju a třeba interpretuju. No a to je právě to, co bych měl dělat teďka. Tak já utíkám, abych vám příště mohl říct zase o trošku víc. Tak ať se vám tady líbí, mějte se hezky.